Krásný den, opět vás zdravíme z Kladna od Janoutu a dnes se budeme opět bavit o původně módní značce, která nyní je hlavně značkou parfému Kenzo. Ano, módní návrhář Kenzo Takeda v roce 1970 založil ve Francii dnes již světoznámou značku a v roce 1988 představil i řadu parfémů. No a díky svému japonskému původu kombinuje ve své tvorbě jak evropské, tak východní styly. Proto také jeho vůně byly založeny na kombinaci květů a ovoce. V roce 1998 na oslavu čínského roku tygra uvedl svoji vůni Kenzo Jungle, která je orientální, divoká, ale tlumená lehkým závojem harmonie. Zemřel bohužel v říjnu 2020 na následky spojené s onemocněním COVID-19. Tak stále drží tradici například ve svých flakónech, kde začínal s lístky a oblásky a většina vůní má ženskou i mužskou variantu. Výjimkou je jeho linie Kenzo World a zároveň jeho unisexové vůně Kenzo Totem. Tak se na ně podíváme. Určitě můžeme. Jak jsme zmínili, tak máme zde i raritky Kenzo Jungle, které dnes se již nedodávají. Myslím, že se ani nevyrábí. Byly to nádherné vůně, kde opravdu z toho čišelo to Japonsko a hlavně celková ta kultura. Bohužel dnes se zachoval pouze jeden, jediný druh, který ve většině parfumerií bohužel nenajdeš. My ho bohužel také neodebíráme a je to škoda. Oni to byly takové těžší vůně, ale zároveň, kdyby si měla to zařadit, tak jsou to tady orientální. Takže tohle to jsou vůně z toho roku 1998, co tady máme? Jedna z roku 1998, druhá by měla být z roku 1999 a to je Elefant. Takže ty bohužel ti dám na stranu. Ale vlastně máme tu i jednu z jeho starších vůní. To je tahle. Je to historie najít takovýhle flakon, který se nám tu v podstatě zbyl a já jsem ho nalezl. Je to raritka, kterou najdeš dneska už jenom v muzeích. A proč jsem ho sem dal, je hlavně ten tvar toho lístku, o kterém jsem mluvil. To je úplně umělecké dílo, ten flakon. Je krásně do detailu zpracovaný. Samozřejmě doba je jiná. Lidé chtějí buď ty flakony, aby přilákali lidi, o tom jsme se bavili také v předchozích dílech, anebo aby byly jednoduché. Proto teď máme vlastně ty řady Floral, čili ty Flower by Kenzo řady, které jsou jednoduché, důležitý je tam zase vlčí mák. Ty v této době máme v nabídce tři. Vlastně původní parfémovanou vodu, potom je tam Red Edition. Red Edition, dává smysl, že jo, to celý červený. A teď nově Poppy Bouquet. Poppy to znamená vlčí mák. Vlčí mák. A já bych ti je rád ukázal a představil. Tak tohle je to původní Flower by Kenzo. Nikdy se stane, že zákaznice přijde a řekne nám, já chci to FBK. Což v podstatě všude píšou, když máš cenovku, ne tedy u nás. Flower by Kenzo. Tak tam mají zkratku FBK a přijdou zákaznice a my scháníme to FBK. Jasný. Je to jemnější vůně. Znovu, mírně do sladka, je to květinová vůně, typická pro Kenza. Velice květinová. Potom je ta Red Edition, ta je výrazně sladší. Nevím, co tím pan Kenzo zamýšlel, ale myslím si, že ji původně tvořil na svátek svatého Valentína. Protože opravdu, kdyby dámská si měla takhle voně, tak si pod tím i tím, že je to Red Edition, představíš to srdíčko. Myslíš si, že jsou v tom i nějaký takový ty feromonky? Hele, nikdy nevíš, co ještě ukrývá. Oni samozřejmě dávají tu hlavu srdce základ, ale někdy jsou tam i ingredience, které ani se nepíšou, protože je to takový to know-how. No jasně, no výrobní tajemství.
A potom nakonec tady máme teda tu nejnovější, ta byla představena v roce 2020 a to je ten Poppy Bouquet. A ta je, zase je hodně květinová, ale už není zase tak do sladka. Mm-hmm. Ano, jsou to vyloženě květinové sladké vůně. Potom jsme měli samozřejmě v předchozích dílech už jsme představili některé Kenzo World. Mm-hmm. A to jsou zase takové orientálnější vůně, těžší vůně. A tohle je vlastně původní Kenzo World Eau de Parfum. Samozřejmě flakon ve tvaru oka je u všech tady těch Kenzo World. Ať už tam je tady ta houpající se kulička, nebo je tam teď začali dělat trošku méně cinkavou variantu, tak jsou to hodně takové orientální, těžké vůně. Ale mají své třeba například zákazníky mezi lidmi z kanceláří. Jo, aby byly co nejtěžší ty vůně, aby otrávili ten den těm kolegům. To zase ne, ale mají je rádi. Mají je rádi. Potom tedy máme ještě linii Le Parc Kenzo. A to dámskou. To jsou zase lehčí vůně, nejčastěji jsou to toaletní vody. A ty Le Parc Kenzo, ty jsou prakticky z těch všech jakoby nejoblíbenější zase u mladší generace. Jsou spíš sportovní. Samozřejmě existují i do dneška některé, které spíš připomínají mořské vlny. Do dneška jsou v prodeji. Samozřejmě, proč my nemáme úplně celý sortiment od Kenza, je nejenom, že se by nedodávali na český trh, ale když si představíš mít Kenza, jenom když si představíš tady to množství, tak na takovouhle poličku, i kdyby se vyhradili dvě, tak se ti tam zase nevejdou další vůně. Takže se každá parfumerie, každý i vlastně soukromý parfumerista, tak si volí skladbu těch vůní od těch daných značek. A jaká je poptávka po téhle značce? Tak? Kenzo patří mezi velice oblíbené vůně. Samozřejmě často naši zákazníci právě chodí si pro tu linii Flower by Kenzo. No. Ale třeba muži chodí i pro tu unisexovou řadu Totem, která se opravdu hodí jak pro ženy, tak pro muže. A nebo pánové si chodí potom pro Le Parc Kenzo pro muže, což je linie, která má i tu právě mužskou variantu. Tak jdeme na ty mužský vůně teda. Tak jdeme na tu pánskou, to Le Parc Kenzo. Znovu jedná se o sportovní lehčí vůni. Je příjemná a je opravdu unisexová. Umím si ji představit. Tohle není zrovna to unisexová. Ale já si ji umím představit i na ženský. Samozřejmě některé ženy milují i třeba pánské vůně a oni se jenom pánskými vůněmi, protože na nich nevynikne vůbec ta dámská. A může být sebevíc orientální, může být sebevíc těžší ta vůně, prostě na nich nevynikne a zvolej si tu pánskou variantu, protože na nich vynikne, ale zase úplně na nich jinak voní, než třeba na to muži. Když vemu třeba 10 mužů, tak tu vůni ještě poznám, ale dám tam ženu. A nepoznám ji. Nepoznám vůbec, že jde o pánskou vůni, protože, jak jsem také říkal v předchozích dílech, každý máme skladbu pokožky jinou. A je jiná dámská pokožka a jiná pánská. A je jiná i prostě vůně, kterou je třeba vůně blondýny a vůně zrsky, je prostě úplně jiná. Určitě. Můj muž mi to říkal. Tak ten musí mít zase vždycky pravdu. No, tak. Pak tady máme teda tu unisexovou řadu Totem. Ta unisexová, já nevím, já s ním trošku zápasím osobně, protože i když má krásný flakon, tak je kořeněná. Hodně kořeněná. Já si nedokážu představit tohleto na ženě. Ne. Ale je dámská i pánská. Mně to normálně, jako, to je jako, mně to připomíná chili papričky ta vůně. Opravdu to je taková chili vůně. Je. To je taková... Jako když je někdo temperamentní a dá si ještě tuhle vůni, no tak to je jako výbuch, si myslím. Tak to máš rovnou tornádo. No přesně tak. Samozřejmě snažili se i zjemnit do Totemu Terkec,
který by měl být jemnější. Samozřejmě už mi přijde, že ten terkéz spíš historická záležitost. Moc už ho není vidět, ale je trošku jemnější. Hmm. Taky bych si to nedala jako ženská na sebe teda. Tak ty jsi spíš taková ta vysloveně typická ženská, která potřebuje mít spíš ty květiny. Hmm. Ale tohle to jsou vysloveně takový ty pro ženy, které mají i mužské třeba práce a rádi je dělají, třeba policistky si pro ně chodí, nebo někdy i zdravotní sestry, sanitářky. Takže opravdu to spektrum těch zákazníků je veliké. Tak ti děkuju, Honzíku, za představení vůní od Kenza a můžeme říct, že ačkoliv se stala ta nepříjemná věc v říjnu 2020, Kenzo je díky svým vůním nesmrtelný.